Dělení číslem 9, strana 8, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které mají dělitele číslo 9, vybarvěte žlutě. Jdu nejdříve vypočítat, ale pozor, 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 tady dělitele mám potom zjišťovat číslo 9, tak, abych nezapomněl. 90 děleno 9 rovná se 10, 90 děleno 10 rovná se 9, 63 děleno 9 rovná se 7, 63 děleno 7 rovná se 9. 18 děleno 9 rovná se 2, 18 děleno 2 rovná se 9. Jako ukázka stačí opět porovnejte. Aha, vidíte. Tak, a co teďka? Výsledky příkladů, čili ty rámečky, ale jenom tam, kde je dělitel číslo 9. Tak máme tady dělení, čili já bych si musím zopakovat, které číslo jak se jmenuje. Dělenec, dělitel, podíl. Dělen, dělitel, čili dělitel musí být 9. Tady je 9, tady 10, takže tady zamalovává. Tady je 9, tady je 9, rychle se podívám na řeši. Jo, mám to správně. Takže ještě jsem zamaloval dělitele, který je číslo 9. Fajn.